i jakákoliv ušlá příležitost může být dneska víc peněz než 100 milionů, když člověk podniká. Ale tohle byla asi moje největší finanční ztráta. A měla jsem to podobně jak pan Frolík, že vlastně jsem měla jako ze začátku si říkala, co vlastně bych tam tak vykládala. A takže je to taková nová zkušenost, ale je to vlastně fajn. Když vedoucí řekne, že udělal sám někde chybu, tak podle mě ho to zblíží s těma lidma, protože si řekne, pro boha, on taky nemusí být perfektní, přece nikdo z nás není perfektní.